Ale ten hlavní důvod byl prostě proto, že ta, ten text písně je překvapivě aktuální, tak aktuální, že jsem to netušil ani já, když jsem pak s Jirkou Žáčkem o tom mluvil a poslal jsem mu ten, už ten první demáč, který jsem vyrobil ještě, kde hraju tu kytaru já a je trošku jiná malinko, než je ta verze, kterou pak uslyšíte na, na resce tak jsem byl překvapený, když mi žáček říkal, že tu básničku napsal zhruba už před deseti lety. Jo.